Krásný den přeje Krištof Koucký, studio Beroun, český svobodný vysílač. Dnes máme premiérový pořad z cyklu čtení z knihy Jana van Helsinga Ruce pryč od této knihy, tedy tak se ta kniha jmenuje. A jde tedy o literaturu, která je velmi přínosná co do informací a kontextů, tak aby my všichni jsme byli nejenom obeznámeni s tím, co je důležité a nemluví se o tom, ale taktéž, aby jsme to uměli zařadit do kontextu a do souvislostí. Do začátku bych rád tedy předeslal, že ta kniha byla krátce, stejně jako myslím i další knihy od Jana van Helsinga o zednářích, krátce po svém vydání třeba v Německu zakázána, pokud se nemýlím. Což svědčí o tom, že tato témata jsou velmi nechtěná. Po dohodě s nakladatelem jsem dostal povoleno přečíst zhruba 50%, tedy ne zhruba 50% té knihy, takže já vám se budu snažit vybrat nějaké ty zajímavější kusy a ruku v ruce tedy s nakladatelem klidně vám tuto knihu můžu velmi doporučit, nejenom pro tedy těch zbývajících 50%, ale také i kvůli tomu, že tato kniha bezesporu do knihovny člověka hledajícího poznání patří. Myslím, že už netřeba všeho dalšího okecávání. Půjdeme na to a já vás ještě jednou vítám do třetice všeho dobrého. Pojďme na knížku Jana van Helsinga Ruce pryč od této knihy. Umíte si představit, že existují i nezveřejněná tajemství týkající se vzniku člověka nebo technologií, jakými jsou například magnetické anebo motory pracující na vodu, že jste doposud o tomto neslyšeli? V tom případě vám trochu vypomohu. V roce 92 jsem byl půl roku na cestách přes jižní polokouli, Nový Zéland, Austrálie, Asie. A v jednom knihkupectví na jihu Nového Zélandu jsem se setkal s člověkem jménem Ross, který mě pozval, abych jemu a několika jeho přátelům vyprávěl o svých výzkumech a zkušenostech týkajících se tajného vývoje zbraní v Německu, létající talíře. Tento muž vedl spolek ufologů v Dundine. Souhlasil jsem. Na druhý den mi zatelefonoval a pozval mě do Invercargill, ležícího na jižním výběžku Nového Zélandu, kde se jednou týdně setkávalo několik zájemců o tuto tematiku. Když jsem v onen večer vyložil na stůl svoje informace, obrátil se hostitel ke mně se slovy: vám Němcům tedy pořádně vymyli mozky. V té době jsem jeho slova vůbec nepochopil. Právě naopak, myslel jsem si, že po překonání nacismu jsme snad ta nejsvobodnější země světa. Nuže, s tímto přesvědčením jsem se v ten večer rozloučil. Dotyčný muž mě odvedl do jedné místnosti. Od země postrop přeplněné knihami, videokazetami a audiokazetami, které se zabývaly věcmi oficiálně neexistujícími. Vysvětlil mi, že téměř všechny tyto knihy jsou v Německu zakázány. Byly tu knihy o německých vynálezech z oblasti antigravitace, utajená fakta o údajném přistání na měsíci, spisy osvětlující pozadí třetí říše svobodného zednářství, jedu v potravinách, knihy o lidech, kteří se vyléčili z takzvaně smrtelných nemocí sami, o volné energii, podzemních světech a podzemních vojenských základnách a kontaktech světových vlád s mimozemšťany. Seznámil jsem se i s člověkem, který mě na druhý den pozval do svého domu. Přijel pro mě autem a po dvouhodinové jízdě džunglí jsme dorazili k malému domečku. Vysvětlil mi, že nikdo o tomto domě neví a pokud bych někdy potřeboval úkryt, najdu tam útočiště. Řekl mi také, že kdybych někdy v životě chtěl zkonstruovat létající talíř, mohu to udělat tam.
Zvláštní nabídka, pomyslel jsem si tehdy. Když jsme vstoupili do domu, zapnul světlo. Jelikož jsem neviděl žádný přívod elektřiny, podivil jsem se. Když jsem se ho na to zeptal, odpověděl: nyní se dostaneme ke skutečnému důvodu našeho výletu, a vyzval mě, abych ho následoval. Sestoupili jsme do sklepa, kde mi ukázal malý bzučící přístroj. Hledal jsem kabel a zásuvku, ale můj hostitel mi vysvětlil, že se jedná o magnetonový konvertor, který si sám vyrábí proud a aktivuje se po umístění pouhým impulzem. Tímto impulzem bylo jednorázové otočení kotouče na boční straně konvertoru. Konvertor pak vyrábí dostatek energie pro celý dům nebo auto. Tento muž byl Angličan a žil na Novém Zélandě. V Británii byl kvůli svému vynálezu, který se snažil dostat na trh, pronásledován a dokonce mu vyhražoval vraždou. Neměl jsem tedy jinou možnost, než odejít a mlčet. A nyní, vážení posluchači, opět překročím několik málo stránek a půjdeme na další kapitolu. Svět plný zázraků. Mnozí, hlavně v západním světě, už v zázraky nevěří. První se však, když si zlomí nohu, ztratí zaměstnání, opustí je partner nebo jim někdo nabourá auto. Je to proto, že se nezajímají o život jako takový. Poznali sice cesty, jak se jim probít, ale jeho smysl, proč a nač tady jsou, kým byli předtím a co s nimi bude po smrti, nevědí. Nejhorší je, že se to týká většiny obyvatelstva zeměkoule. Neznalý věci zde opět namítne, že žádné životní a duchovní zákony nebo životní plán neexistují a zázraky už vůbec ne. Jak je to například s lidmi, kteří dovedou chodit po žhavých uzlících a přitom se nespálí? Díky své víře sice nepřenášejí hory, ale daří se jim na čas zrušit přírodní zákony. Jsou mentálně trénovaní a nespálí se. Pokud však nejsou dostatečně přesvědčeni a mají jen jiskřičku pochyb, všechno bylo nadarmo a spálí si chodidla. Proč někteří lidé ohýbají lžičky pouze mentální energií, a to i před kamerou? A co placebo efekt? V roce 2003 byl v různých německých časopisech zveřejněn na toto téma článek. Jednalo se o lékařskou studii, při které byl části pacientů, probantů, operován meniskus. Ostatní dostali jen narkózu a na koleně jim udělali malý řez, aby si mysleli, že byli operováni. A hle, stal se zázrak. Vyléčili se i neoperovaní pacienti. Studie tak dokázala platnost placebo efektu. A co je pak placebo efekt? Nic jiného než jeden z kosmických zákonů v akci. Duch ovládá materii. V Palestině žil jednou jeden mladý muž, který řekl: podle víry vaší staň se vám. Nový zákon, Matouš 9:29. A to je v podstatě totéž. Mohu vám to prozradit i z mé zkušenosti. Život je plný zázraků a vytváříme si je sami. Jak? To vám svěřím na následujících stránkách. Dám vám k tomu i mnoho praktických tipů a rad, které můžete okamžitě použít. Ve skutečnosti však zázraky, tak jak je chápe většina, neexistují. Divíte se tomu? Prostě se tu jen praktikují univerzální zákonitosti, které podobné jevy umožňují. V dalších kapitolách se dočtete i o zázračných lidech. Například jejich neobvyklých činů pronikneme do oblastí, kterými jste se doposud možná ještě vůbec nezabývali. Dozvíte se o věcech, které vám mohou zdát se neuvěřitelné. No, v zápětí vám objasním, jak tyto zázraky fungují a jak je můžete včlenit do vašeho života. Teď ale konkrétněji. Jde tedy o otázku, jsou-li zázraky nebo ne. Zabývejme se nyní jistým člověkem, podle mě nejzajímavější osobností minulého tisíciletí.
bytostí vzbuzující údiv. Před očitými svědky předvedl alespoň tolik zázraků, jako kterýkoli ze známých svědců. Hrabě Saint-Germain, muž, který všechno ví a žije věčně. Takže hrabě Saint-Germain, muž, který všechno ví a žije věčně. V encyklopedii Britannica se o hraběti Saint-Germainovi píše jako o slavném dobrodruhovi 18. století, který po celé Evropě prováděl divy. O jeho původu se neví nic konkrétního a rovněž o jeho smrti se vedou pouze dohady. Voltaire, který byl svým charakterem cynik, se před Friedrichem II. Velkým o něm vyjádřil. Je to člověk, který všechno jen neumírá. Pokud uvěříme jeho současníkům, žil hrabě alespoň 200 let, přičemž vypadal stále stejně. Saint-Germain se v dějinách objevil najednou a jakoby z ničeho. Pověsti o něm jsou opředeny vyprávěním a o jeho magických schopnostech a také intrikami současníků. Používal prý 80 pseudonymů a ani Saint-Germain není jeho pravé jméno. V rozhovoru s Madame Pompadour, metresou Ludvíka 15. o tehdejším způsobu života údajně řekl: všechny ženy touží po věčné mládí a všichni muži po kamenu moudrosti. Jedni chtějí věčnou krásu a druzí věčné bohatství. Mnozí, kteří se s hrabětem poznali, tvrdili, že vlastnil obojí. Friedrichovi II. Jednou řekl, že objevil elixír, který dokáže prodloužit život do nekonečna. On sám prý už žije 2000 let. Ve společnosti barona z Alvensleben zase při jisté příležitosti prohlásil: vládnu přírodou a stejně tak, jako Bůh stvořil svět, mohu i já z ničeho vykouzlit všechno, co chci. Jindy zase prý naznačil, že je možná starší než Metuzalém. Podívejme se však na záznamy o hraběti v chronologickém sledu. Podle výpovědi svědků se poprvé objevuje na veřejnosti v roku 1710. Hudební skladatel Jean-Philippe Rameau a mladá hraběnka von Georgi ho popisují jako 40 až 45 letého muže. V průběhu dalších 20 let se o něm dozvíme faktu, že byl důvěrníkem Madame Pompadour a měl výrazný vliv na zednářské lože a jiné tajné spolky. Více se nedočteme. Tehdy vládl v ložích a spolcích jiný duch, jako dnes. Scházeli se v nich duchovně založení lidé a jejich cíle byly také spirituální. Podle mého názoru se dnes členové těchto spolků na hierarchicky vysokých stupních vydali přesně opačnou cestou. V letech 1737 a 1742 přebýval Saint-Germain ve dvoře perského šacha, kde pravděpodobně nazbíral část svých širokých znalostech o diamantech. V roce 1743 se znovu objevuje na dvoře Ludvíka 15. V kuloárech se povídalo o jeho enormním bohatství a alchymistických schopnostech. Samotný Saint-Germain hovořil o tom, že našel kámen mudrců, že dokáže vyrábět diamanty a procestoval Himaláje, kde údajně potkal vševědoucí lidi. A také pravil, že pokud by někdo chtěl odhalit jeho tajemství, musí studovat v pyramidách tak, jak jsem tam studoval já. Své současníky prý udivoval výroky: dlouho jsem letěl vesmírem. Viděl jsem země, které se točily kolem mě a světy mi ležely u nohou. Na jiném místě prohodil: cestoval jsem časem a z nenadání jsem se objevil ve vzdálených zemích. Hrabě byl také vizionář a mluvil i o vynálezech budoucnosti. Očití svědkové pravili, že dokázal zmizet a naopak kdykoliv a kdekoliv se zase nečekaně objevit. Mnozí lidé s nimiž přišel do styku, například již zmíněná Madame Pompadour nebo německý filozof Grimm, ve svých dopisech a denících vyzdvihují jeho vyprávěcký talent a široké a detailní znalosti historických událostí týkajících se Kleopatry, Pontia Piláta, Marie Tudorovny, Jindřicha 8. a Františka 1. Popisoval je tak podrobně a barvitě, jak to zmůže jen očitý svědek. V
V kartotékách současných psychiatrů by se jistě našly případy, které by s touto podmanivou osobností měly jisté podobnosti. Ale na rozdíl od těchto pacientů přesvědčoval Saint-Germain evidentními fyzickými zázraky. Vraťme se k historickým dokumentům. V roce 1744 byl hrabě v Anglii obviněn ze špionáže. V letech 1745 až 46 se zdržoval na rakouském císařském dvoře, kde měl pověst vtipného a mimořádně nadaného člověka. Víme i to, že výborně hrál na housle a klavír a plynule mluvil několika evropskými a orientálními jazyky. Byl vegetarián a čas od času si dopřál i pohár vína. Mezi lety 1747 a 56 navštívil nejméně dvakrát Indii. Zachoval se i dopis, v něm píše, že nabyl poznání o rozpouštění drahokamů. Kolem roku 1760 na vrcholu své slávy před očima Ludvíka 15. zvětšoval a rozmnožoval diamanty. Panovník mu poskytl pro alchymistické experimenty laboratoř. Z tohoto období pochází od 70-leté hrabinky von Georgi rovněž doklad, v kterém vyjadřuje svůj údiv nad tím, že se vzhled Saint-Germaina za uplynulých 50 let vůbec nezměnil. Hrabinka se s ním setkala poprvé v roce 1710 v Benátkách. Tehdy prý vystupoval pod jménem Markýz Balety. Přísahala. Podobně, jako o něm píše i skladatel Rameau ve svých pamětech, že hrabě tehdy vypadal dokonce mladší. Madame du Hausset jej v roce 1760 popsala takto. Vypadal na padesátníka, nebyl ani hubený, ani tlustý a měl bezchybné manýry. Působil moudře a oblékal se vkusně a jednoduše. Na prstech i v tabatěrce se třpitily diamanty nejvyšší kvality a ty, které zdobily podvazky a přesky bot, měly hodnotu asi 200 tisíc franků. Ve zřaseném límci svítily rubíny nevídané krásy. V roce 1757 se Saint-Germain znovu objevil na francouzském dvoře, kde požíval vážnost a vliv a svobodný přístup k mocnáři. No, nelíbilo se to dvorním úředníkům. V letech 1760 a 62 se v Nizozemsku pokoušel dojednat s Anglií mírové podmínky. Politici a panovníci se však k jeho návrhům stavěli odmítavě. Jeho přechodný pobyt na nizozemském dvoře měl za následek, že Ludvík 15. přestal mít o něj zájem. V té době napsal Voltaire pruskému králi. Říká se, že tajemství míru zná jeden pán, jistý Saint-Germain, který kdysi večeřel s otci koncilu. Je to věčně žijící muž, který ví vše. V letech 1762 až 73 se v celé Evropě psalo o jeho vědeckých a politických aktivitách. Výjimečný člověk, jenž prý dokáže proměnit železo na kov, mezi zlatníky alespoň tak vzácný a krásný jako zlato. V Benátkách měl Saint-Germain továrnu na výrobu lnu s hedvábným vzhledem a zaměstnával v ní 100 lidí. Ludvíka 16. a Marie Antonietu varoval před velkým spiknutím, o němž věděl i od zednářů a iluminátů. Během dalších let se zdržoval převážně v Německu. Jistý svědek tvrdil, že hraběti bylo tehdy 60 až 70 let. Se svým žákem a příznivcem, princem Karlem von Hessen-Kassel, se angažoval v zednářských, rozekruciánských a templářských kruzích. Pracovali na projektech užitečných pro celé lidstvo. Výsledkem této práce bylo mimo jiné několik vynálezů v oblasti chemie, které nabídl Friedrichovi Velkému. Kdyby byl monarcha, byl vzal vážně, zajistil by si tak pro svou zemi prvenství v průmyslové revoluci a německé země by se staly pánem Evropy. Na dvoře Karla von Hessen-Kassel hrabě prý poprvé konstatoval, že stárne. Údajně pak náhle zemřel a byl pohřben 2. března 1784. Tak je to zaznamenáno v kronice v Eckernförde.
Když však za několik dní otevřeli rakev, byla prázdná. V čase po své domnělé smrti 15. února 1784 se hrabě zúčastnil setkání okultistů ve Wilhelmsbadu, kde před přítomnými také promluvil. Potvrdili to mnozí očití svědkové z řad zednářů, iluminátů a nekromantů. Na setkání šlo o různé náhledy jednotlivých lóží. Saint-Germain přijel v doprovodu známého italského dobrodruha a alchymisty Cagliostra, vídeňského lékaře France Mesmera, zakladatele živočišného léčivého magnetismu, tedy mesmerismus, a francouzského spisovatele a filozofa Louise Claude Saint-Martina. V roce 1788 varoval hrabě francouzskou šlechtu před blížící se revolucí, avšak opět ho nebrali vážně. O rok později zamezil, neboli odvrátil onemocnění švédského krále Gustava III. Hrabě Saint-Germain učil ty, s nimiž přicházel do styku, skrytému smyslu života. Marie Antonietě předpověděl den i hodinu její smrti. Mladičká královna se vyjádřila, že jí hrabě navštívil ve vězení v nehmotném těle, tedy astrálním těle, a vyléčil její duši tím, že jí zprostředkoval jistotu překrásného života na druhém světě. To jí propůjčilo na cestě k vražedné gilotině mimořádnou důstojnost. Později se Saint-Germain objevoval především mezi okultisty, no zdá se, že se o tom dochovalo jen málo záznamů. V roce 1821 se prý ve Vídni setkal s Madame de Genlisovou a 52 let po své domnělé smrti v roce 1836 se objevil na pohřbu Karla von Hessenkassel, kde ho vidělo mnoho lidí. Ve 40. letech 18. století se spřátelil s lordem Lytonem. V roce 1867 byl v Miláně přítomen na setkání Velké lože. Saint-Germain inspiroval Chopina a Čajkovského a seznámila se s ním i známá teozofka doktorka Annie Besant. Kdo je hrabě Saint-Germain? Odkud toho věděl tolik o alchymii? Jak nabyl takové bohatství a proč nezestárnul? Bezděčně nás zde napadne filmový hrdina Highlander, který rovněž po staletí nestrácel svůj mladistvý vzhled. Jde o nesmrtelnost nebo cestování v čase. Kromě hraběte samotného to asi nezodpoví nikdo. Faktem však zůstává, že své posluchače udivoval popisy přístrojů, které byly v 18. století úplně neznámé. Odkud o nich věděl? Pak jeho jméno na jistou dobu upadlo v zapomnění. Na scéně dějin se znovu objevil v 30. letech minulého století. Zjevil se Američanům jménem Godfrey Ray King na vrcholu Mount Stasha v severní Kalifornii. Materializoval se před jeho očima a řekl mu, že je člen Bílého bratrstva. Vysvětlil mu, že Bílé bratrstvo je skupina bytostí z vyšší dimenze, které hlídají vývoj naší planety a podporují duše v jejich spirituálním vývoji. Navštívil jsem tento vrch 4x a mluvil jsem s mnoho domorodci, ale nikdo nevěděl o Saint-Germainu říci něco určitého. Godfrey Ray King referuje mimo jiné i o tom, že Saint-Germain se vyjádřil i na téma duté země. Podle této teorie je země duté těleso, v jejím středu žijí bytosti. Lze do ní vstoupit otvory na severním a jižním pólu. Země je organismus podobající se buňce, v jejím středu je nukleus, tedy jádro, a v jeho centru další nukleus v podobě centrálního slunce. Takto o tom mluví lidé, kteří tam prý byli. Země dýchá, přičemž se její pory otvírají a zavírají. Na otázky vědců o původu eskimáků odpovídali různé kmeny, že pocházejí z kraje, kde slunce nikdy nezapadá. Ukazovali přitom směrem na severní pól. Také Scott, Perry, Amundsen, Nansen a Beard
zjistili, že na 77. stupni zeměpisné šířky se otepluje a najednou se objevuje červená mořská voda. V jistém časovém úseku viděli všichni dvě slunce. Ve svém slavném deníku píše admirál Byrd, že dorazil do zlatého města, kde se setkal s jakousi prastarou civilizací, kde ho panovník a obyvatelé přátelsky přivítali. Na tomto místě máme málo prostoru, abych se zabýval s těmito teoriemi blíže. Je však faktem, že Země je prošpikována starými tunelovými systémy, které byly kdysi obývané a našly se v nich přístroje a jiné artefakty. Takové tunely, které prý vedou k obrovským podzemním městům, dodnes obývaným starými civilizacemi, jsem navštívil i já. Ve Střední Americe mi o těchto městech a jejich obyvatelích vyprávěl mnoho zajímavého jistý člověk, který má k nim přístup. V roce 1989 se mi přihodilo něco pozoruhodného. Navštívil jsem Sedonu, hezky ležící městečko v Arizoně, obklopené červenou skálou. Sedona je mekou aspirantů duchovna a sídlí tam i hodně milionářů. Ze západní strany Sedony se rozprostírá údolí Biotón Canyon. A o tomto kanionu mi medicine man kmene Lakota Sioux vyprávěl následující historku. Odehrála se prý v dobách, kdy byli Indiáni pronásledováni bělochy. Jistý generál, jehož jméno jsem bohužel zapomněl, prý pronásledoval se svým vojskem skupinu Indiánů a zahnal je do kanionu. Protože z druhé strany Biotón Canyonu není únik, byl si svým úspěchem jist. No a když pak bojáci sešli do údolí, nikoho tam nenašli. Podle medicine mana je tam vchod do tunelu, který se táhne až do Kalifornie a je tedy dlouhý 300 mil. Tento tunel však nepostavili Indiáni, ale jiná civilizace. Předměty, které se v něm nacházejí, těch se prý nesmějí dotýkat. Co je však posvátné pro Indiány, není překážkou pro bílou rasu. Nejdřív postavili v kanionu luxusní hotel, rezort s tenisovými kurty a pak postupovali směrem k tunelu. Zvědavý, jaký už jednou jsem, vybral jsem se jednoho dne se dvěma přítelkyněmi prozkoumat terén. Nejprve jsme proběhli kolem hotelu, odchytil nás ale správce a tak jsme se dál nedostali. O několik dní později jsem správce náhodou potkal a dali jsme se do řeči. Když jsem řekl, že přicházím z Německa, potěšil se, protože jeho prarodiče prý byli Němci. Rozvinul se mezi námi živý horor, rozhovor, a já jsem se zmínil o Biotón Canyonu. Řekl mi, že se tam dějí zvláštní věci. Objevili tam obrovský tunel, do něhož vcházejí a vycházejí nákladní auta americké armády a vyvážejí odtud jakési věci. Také prý mnohokrát pozorovali UFO. On sám viděl létající talíř, který prý vletěl přímo do středu vrchu. To bylo ale o něco dále na Bell Rocku. V noci, když je ve službě, slyší spod země zvláštní zvuky, jako by tam pracovali nějaké stroje. O rok později mi jeden přítel, generál, zprostředkoval setkání s členem CIA, který se zúčastnil prací v tomto tunelu. Řekl, že nově postavený hotel měl zpočátku sloužit pouze jako kamufláž skutečných prací uvnitř. Našli se tam obrovské stroje z kovu, který se na zemi nevyskytuje. Odvezli je do oblasti Area 51, kde je zkoumají. Ukázal mi fotografii jednoho z těch strojů, připomínajícího sextant o průměru 4 až 5 metrů. Tak trochu mi to připomínalo hvězdnou bránu ze seriálu Stargate. Dále mi řekl, že tunel vrtali obrovskými vrtáky vyrobenými v Rand Corporation. Mezitím jsou již tunely pod celými Spojenými státy a postavili dosud 80 podzemních měst vzájemně propojených železnicí. Měli v úmyslu propojit tunely minulých civilizací s novými. Podzemní města jsou vybavena moderní technikou a v případě globální katastrofy mají sloužit elitě tohoto světa.
Vraťme se však k Saint-Germainovi. Godfreyovi Ray Kingovi hrabě tehdy řekl, že se zdržuje převážně v podzemních prostorách, vybavených počítačovými systémy. Pomocí nich prý komunikuje s Venušany. Zajímavé, že nebyl i Ježíš 3 dny v podzemí poté, co ho sněli z kříže? Osobností Saint-Germaina se intenzivněji zabýval i můj přítel Al Bielek, který se svým bratrem a otcem sloužili 10 let v americké tajné službě. Je přesvědčen, že hrabě žije ještě dnes, a sice ve Spojených státech. Ujišťoval mě, že se z jistého, mně neznámého pramene dozvěděl, že se Saint-Germain každých 50 let podrobuje omlazovací kůře, která trvá 2 týdny. Al Bielek sám o sobě říká, že během filadelfského experimentu, který předvedlo americké námořnictvo US Navy v roce 1943, jej přesunuli v čase. Americké námořnictvo mělo tehdy tímto experimentem v úmyslu nechat zmizet z dosahu radarů loď jménem USS Eldridge. Al Bielek tvrdí, že tato událost zároveň odstartovala pokusy cestování v čase, které trvají dodnes. Možná se vám zdají tyto argumenty odvážné. Faktem však zůstává, že v tomto smyslu se o sobě vyjádřil i hrabě Saint-Germain. V publikaci autora Petra Krasase jsem na toto téma objevil velmi zajímavou epizodu. Sandra Greybow objevila deník jistého Landknechte z roku 1618, v němž tento píše o člověku jménem Montsalvery, což byl pravděpodobně jeden z pseudonymů hraběte Saint-Germaina. Cituji z knížky Petra Krasase. V deníku se dočteme, jak jednou v hostinci Montsalvery svým vystupováním a výroky vzbudil u hostů velký rozruch. Nakonec se ho zvědavá hostinská zeptala: jste snad kouzelník? Montsalvery se při této naivní otázce jen pousmál a odvětil: můžete to tak nazvat, madam. No, nenajdete mě na trzích a jarmarcích. Moje umění provádím svobodně. Můžete mi říkat showman, televizionář nebo jak se vám zlíbí. Jméno to je pouze klam a mam. Kdyby někdo odpověděl tímto způsobem v naší době, zaplavené elektronikou a hromadnými sdělovacími prostředky, moderní člověk by mu jistě porozuměl. No, tento starý Landknecht psal svůj deník před 380 lety. Jak přišel tehdy ke slůvku televizionář? No, nebylo to vše, nad čím přítomní žasli. Montsalvery jim vyprávěl o různých událostech z roku 2000. Zda mu uvěřili, nebo se na jeho historkách jen bavili, je sporné. Někteří se chtěli o osobitém hostu dozvědět více. Řekněte nám ještě něco o vašem životě, naléhali. A on neotálel s odpovědí: rád vyhovím vašim prosbám, vždyť za pár tisíciletí se toho něco nazbírá. A tak se Montsalvery rozmluvil o vozech, které se hýbou z vlastní síly bez toho, aby je museli táhnout koně, a o dalších, které se vlastní energií zase zvedají a plují vzduchem všemi směry. A vyprávěl jim o strojích, které samostatně myslí. A to ještě nebylo všechno. Sotvaže ukončil své fantastické rozpravy, požádal udivené publikum, aby se každý podepsal na pergamenový papír. Ne však obyčejným brkem. Vytáhl z kabátu jakousi neznámou věcičku a vyzval své posluchači, aby se z ní podepsali. Pište s ním to, je to z roku 2000, řekl, a jeden po druhém tak učinili. Montsalvery se pak zdvořile poděkoval a strčil pergamen a pero do kapsy. Na to beze stopy zmizel. Jako kdyby ho pohltila zem. Přihlížející prohledali celý hostinec, ale jakkoliv se ho snažili najít, zdálo se, že se vypařil ve vzduchu. Al Bielek rovněž tvrdí, že v současnosti probíhá ve Spojených státech tajný projekt, takzvaný projekt Montauk, ve kterém jde o cestování lidí časem a prostorem, ale veřejnost se nad takovými zprávami zatím usmívá. No, čteme-li tyto zápisky, možná shledáme i my, že přeci jen na tom může něco být.
Muž, který se vydával v roce 1618 za Montsalveryho, používal výrazy showman a televizionář, mluvil o počítačích a měl pero z roku 2000. To vše je zdokumentováno a existuje v deníku z onoho roku. Cestoval tento člověk, kterým byl pravděpodobně hrabě Saint-Germain v čase, výrokem cestoval jsem v čase a z nenadání jsem se ocitl v dalekých krajích, to sám naznačuje. Daleko více vzrušující je však korespondence Saint-Germaina se slavným francouzským filozofem Voltairem. Voltaire ve svém posledním dopise adresovaném hraběti ze dne 6. června 1761 píše: Odpovídám vám, monsignor, na dopis, který jste mi napsali v dubnu a ve kterém jste se mi odhalil hrozná tajemství, včetně těch nejstrašnějších, jaká se může starý člověk, jakým jsem já, dozvědět. Hodinu smrti. Děkuji, Germaine. Vaši dlouhou cestu časem, až do poloviny 20. století, kdy se vaše zjevení naplní, osvědčuje moje přátelství k vám. Mluvící obrazy mi budou podobu, kterou tu budu ještě prodlévat, darem. No kromě toho, váš úžasný létající stroj by vás mohl přivést zpátky ke mně. Adie, příteli, Voltaire, šlechtic krále. O jakých hrozných tajemstvích se to hrabě zmiňoval? O první nebo druhé světové válce, atomových bombách, přípravě nového světového řádu? A ještě napínavější je poznámka: vaše dlouhá cesta časem. Cestoval Saint-Germain opravdu časem? S čím se svěřoval Voltaireovi? A o jaké mluvící obrazy se jedná? Zanechal snad hrabě Voltaireovi počítačovou hru na baterky nebo notebook s lexikonem a CD-romem na solární pohon? Peter Krasa se domnívá, že to byla možná obyčejná gramofonová deska s gramofonem na kliku, neboť stereoaparatura a televizor potřebují elektrický proud a ten tehdy k dispozici nebyl. No, já si myslím, že gramofonová deska není mluvícím obrazem. A co za létající stroj to mohlo být v roce 1761, když vůbec a poprvé v dějinách letěli v roce 1904 bratři Wrightové? Množství nezodpovězených otázek. A je tu i další vzrušující událost, tentokrát z roku 1914. Jde o zážitek stolaře Andrease Rille, jehož jako 33-letého povolali na frontu do francouzských Vosges. Andrease Rille a jeho kamarádi byli skálopevně přesvědčeni, že první válka nejpozději do Vánoc skončí. No, všechno přišlo jinak. Ve dvou dopisech rodině píše Andrease Rille o setkání s podivným cizincem, který mu vyprávěl zvláštní historky. Rillův poručík zatkl tohoto muže jako civilistu na útěku nedaleko města Metz, protože ho považoval za špiona. Brzy se ukázalo, že uprchlík ovládal více jazyků. S vojáky mluvil hlavně německy a francouzsky. Ohromoval je však především neuvěřitelnými předpověďmi o budoucnosti. Nebrali ho však vážně, vysmívali se mu a nazývali ho bláznem. V prvním dopise z 24. srpna 1914 Rille o proroctvích neznámého muže. Kdybyste jen věděli, co všechno se má odehrát, okamžitě byste odhodili zbraně. Ať si prý nemyslíme, že něco o světě víme. Německo již válku prohrálo. Pak přijde revoluce, no a nevypukne doopravdy, neboť jeden přijde a druhý odejde. A všichni budeme prý bohatí, všichni budou milionáři. Inflace ve 20. letech 20. století, poznámka autora. Budeme prý mít tolik peněz, že je můžeme vyhazovat z okna. Pod pokličkou válka sice pokračuje, lidem se nevede nejhůř, no spokojeni nejsou. Andrease Rille nevěřil, že Němci válku prohrají, a pochyboval i o dalších proroctvích. Píše: objeví se muž, Hitler, poznámka autora, nízkého rodu a v Německu všechno znivelizuje. Lidé se nebudou moci svobodně vyjadřovat. Prý to bude tak neúprosné, že nám to vyrazí dech. Sebere lidem více, než jim dá, bude je příšerně trestat. Zpráva bude ve zpráví a všude se potlouká jen spoustla
tlučhubů a podvodníků. Lidé budou stále chudší a nepoznají to. Každý den budou vycházet nové zákony, jež ovlivní život a smrt mnoha lidí. Tato doba započne kolem roku 1932. Vše se pak podřídí diktátu jednoho muže. Příchodem roku 1938 začne válečné zbrojení a útoky na jiné národy. Pro tohoto muže i jeho následovníky válka skončí špatně. V té době nebude dobré přijmout nějaký úřad, protože všechno skončí na šibenici. Vyjdou na světlo darebáctví a nelidskosti. Lidé budou velmi chudí, přepichově odívání bude minulostí. Budou rádi, budou-li moci vyrobit šaty ze starých pytlů. Vítězové taky odejdou na prázdno. Německo se rozdělí a na jeviště dějin nastoupí nový muž, který povede zemi a postaví na nohy. Světovou moc získá nejusilovnější národ. Anglie bude nejchudším státem Evropy, neboť nejusilovnější zemí světa bude pak Německo. Ve druhém dopise z 30. srpna 1914 píše: Když se v letopočtu objeví číslo 4 a 5, rok 1945, poznámka autora, Německo bude ze všech stran obklíčené a druhá válka skončena. Onen muž zmizí, nikdo neví kam. Spáchal Hitler opravdu sebevraždu? Národ je bezradný a kromě toho ho oberou a zničí. No a nepřátelé spolu nevycházejí. Ti temní se chopí moci. Budou utěšovat národy velkými sliby a z vítězů se stanou poražení. Pak se v Německu vystřídají vlády, svůj cíl však neprosadí. Jejich úmysly budou pokaždé zmařeny. Muž a jeho symboly zmizí a nikdo neví kam. Vnitřní kletba zůstane. Poznámka autora. Podle informací vojenských hodnostářů Hitler později se pobýval v Jižní Americe. Morálka lidí klesá a jsou stále horší. Roste i nouze a vyžádá si mnohé oběti. Lidé budou nacházet kdejaké výmluvy a náboženství, jen aby ze sebe shodili vinu na ďábelském zločinu. Bude jim všechno jedno. Dobrý člověk v těchto časech nemůže téměř přežít. Zničí ho. Pak se postaví proti sobě, neboť nenávist a závist porostou jako tráva a budou stále více klesat na dno propasti. Okupanti se pak rozloučí a otáhnou i s uloupenou kořistí, ta jim přinese mnoho neštěstí. A započne zlo třetího světového dění. Rusko napadne Jižní Německo, ale jen nakrátko. A prokletým bude ukázáno, že existuje Bůh, který to celé ukončí. Má to prý být hrozné v těchto dobách a lidé budou bezmocní, protože zašli příliš daleko a nemohou zpátky, nebuď neoposlechli výstrahu. Ti, co zůstanou, budou klidní. A pokračuje dále. A mezi nimi se šíří strach a hrůza, protože teď mají čas, mohou přemýšlet a poučit se o tom, co předtím nechtěli. Na konci těchto ďábelských dob si domnělí vítězové přijdou pro radu a pomoc i k těm poraženým, neboť i jejich úděl bude těžký, protože vše je zničeno. Kdo ví, zda se toho ještě dožijeme a vůbec, těžko to je tomu uvěřit. Píši vám to jen proto, abyste viděli, co všechno řekl. Tuto dobu nedožije stejně žádné z dětí. Neboť při třetím dění napadne Rusko-Německo, vrchy začnou chrlit oheň a Rus uteče a nechá tam všechny zbraně. Od Dunaje po Inn bude vše srovnáno se zemí. Všechny řeky jsou tak mělké, že se dají přebrodit i mimo mostů. Počínaje Isarem se lidem nic nestane. Je tu jen nedostatek a chudoba. Pro zlé lidi to bude konec a očistu zažije i náboženství. Církev zvítězí. V Rusku padnou všichni mocnáři a bude tolik mrtvých, že se ani nebudou pohřbívat, zůstanou ležet na ulicích. Hlad je vytrestá za jejich zločiny. Ruský útok bude odražen, neboť zasáhne příroda. Bude to na jistém místě v jižním Německu. Později sem budou přicházet lidé z celého světa, aby se na to podívali. U mírového prohlášení bude přítomen i papež. Předtím však bude muset prchnout, protože bude označen za zrádce. Přijede do Kolína nad Rýnem, z kterého zůstaly jen trosky. Všechno je zbořeno.
Krátce před svou smrtí v roce 1958 ohledně třetí světové války András Rille svým synům řekl: potrvá jen krátce, já to už nezažiju, no vy si ještě na moje slova vzpomenete. V době třetí světové války budou mít Anglie a Amerika problémy sami se sebou. A na závěr dodal: když jsme zajatce nutili k dalším výpovědím, opakoval: kdybyste věděli, co vás čeká, otevírali byste oči. Byl tímto prorokem hrabě Saint-Germain? Kdo ví? Saint-Germain podporoval vývoj lidstva ve směru technickém i duchovním. Kvůli intrikám na císařských a královských dvorech a sobectví panovníků prosazoval své obrovské znalosti jen velmi těžko. Proto jej svěřil různým tajným ložím, především Rosekruciánům. Sám jejich členem ale nebyl. Odevzdal jim poznatky, ke kterým by se jinak nikdy nebyli dostali, neboť věřil, že je využijí lépe a konstruktivněji. No, nestalo se tak. K tomu se ale vrátíme později. Výpovědi hraběte jsou plná moudrosti a jeho kroky na veřejnosti doprovází tolik zázraků, že vyvstává otázka, odkud měl své rozsáhlé znalosti. Všimněme si ještě jednoho, snad nejzajímavějšího dokumentu. Během návštěv různých lóží se v roce 1788 setkal hrabě s bohatým a v ezoterických kruzích známým vídeňským knihkupcem Rudolfem Gréferem a jeho společníkem baronem Lindenem. Poté, co Saint-Germain předvedl překvapivé experimenty orientální vědy a když se schylovalo k rozloučení, překvapil své hostitele dalším důkazem svých znalostí. Franz Gräfer o tom v malých vídeňských memoárech napsal. Saint-Germain se přenesl do povzneseného duševního stavu. Pár sekund se trval v nehybné poloze jako socha a jeho energické a výrazné oči ztratily jiskru a barvu. Hned na to však opět ožil. Udělal rukou pohyb, jako kdyby chtěl něco uvolnit a řekl: odcházím. Zadržte. Nehledejte mě. Ještě mě jednou spatříte. Odcestuji zítra v noci. Postrádají mě v Konstantinopoli a pak v Anglii, kde musím předpřipravit dva vynálezy, které jsou naprogramovány v následujícím století. Železnice a parní lodě. Budou v Německu nutné, protože rozdíly mezi ročními obdobími začnou postupně mizet. Nejprve jaro, pak léto. Je to postupné zanikání světa. Všechno to vidím. Astronomové a meteorologové nic nevědí, věřte mi. Je třeba studovat v pyramidách, jak jsem to dělal já. Koncem století z Evropy zmizím a odejdu do oblasti v Himalájích. Musím si odpočinout. O pár desetiletí se o mě doslechnete znovu. Přesně o 80 let později připomenu lidem, že jsem tady. Mějte se hezky, přátelé, miluji vás. V další kapitoli vám prozradím, co měl hrabě na mysli, když řekl, že pojede do Himalájí, aby si tam oddechl. Jsou to nejobyčejnější příběhy, které jste možná kdy slyšeli. A teď mě potichonku následujte. Překročíme bránu, za kterou se rozprostírá utajený svět. Odhalíme tajemství Himaláje. Tajemství Himaláje. Věnujme se nejdříve vzrušujícím zážitkům profesora Ernsta Muldasheva, Rusa, očního lékaře, který své vědecké výzkumy publikoval v knize Z koho jsme vznikli. Doktor Ernst Muldashev je jedním z předních praktických očních specialistů. Procestoval více než 40 zemí a provádí ročně 300 až 400 operací. Je to tedy člověk stojící oběma nohama na zemi. Před lety si všiml, že všichni lidé mají stejně velkou oční rohovku, korneu, nezávisle na tom, zda někdo měří 1,80 m nebo jedná-li se o dítě. Je to jediná část v lidském těle,
která je u každého stejně velká a roste jen do čtvrtého roku života. Ernst Muldashe zkoumal, jak se dají podle očí diagnostikovat psychické a fyzické nemoci. Nafotil oči asi 1500 lidí různého věku a původu, přičemž vycházel z toho, že skenující pohled člověka poskytuje určité geometrické informace. Měřil a rýsoval kolem očí různé troj- a čtyřúhelníky, až dospěl k takzvané střední statistické hodnotě očních parametrů. Podařilo se mu diagnostikovat psychický a fyzický stav pacienta a na základě konstantní rohovky a geometrických parametrů zrekonstruovat celou hlavu, tedy velikost i tvar lebky. O svých výzkumech píše: na základě použitého materiálu získaného z průzkumu 1500 osob jsme tento princip vylepšili. Dokonalou přesnost jsme však nedosáhli, protože jsme našli celkem 22 oftalmo-geometrických charakteristik, přičemž oba čtyřúhelníky jsou jen dva z nich. Protože individuální oftalmo-geometrické parametry jsou propojeny s geometrickými vlastnostmi rysů tváře a dokonce i s některými částmi těla, je zde možnost zrekonstruovat na základě těchto geometrických vlastností očí, oční oblasti i vzhled člověka. A nakonec, jediná konstanta lidského těla, průměr rohovky, je v oblasti oftalmogeometrických schémat ukazatelem toho, že je v oftalmogeometrii měrnou jednotkou. Podle Muldasheva můžeme předvídat následující možnosti praktického využití oftalmogeometrie. Identifikace osob, rekonstrukce zraku, určení mentálních charakteristik, objektivní analýza pocitů, diagnóza psychických a fyzických nemocí, určení národnostního původu, studium původu lidské rasy. Muldashevovi a jeho týmu se tak podařilo určit národnostní původ člověka, kterého oční party právě zkoumali. Ve své knize popisuje, jak analyzovali oči různých lidských ras s cílem prozkoumat původ lidského druhu. Prozkoumali všech celkem 35 známých ras, podle Ajarcha, a došli k závěru. Naše oftalmogeometrické studie, kromě jiných hypotéz, dokázaly, že lidská rasa má společný původ, že se v konečném důsledku vyvinula z genů jednoho praotce a jedné pramatky. Vznikla v Tibetu a rozšířila se po celém světě. Ernst Muldashev na počátku svého průzkumu konstatoval, že celé lidstvo má původ v Tibetu a proto se soustředil na oblast Himalájí. Pak, když mu přítel přinesl fotografii páru očí, které jsou zobrazeny téměř na každém tibetském chrámu, došel k překvapivému poznání. Ještě v ten den začal tyto oči analyzovat a podařilo se mu zrekonstruovat celou hlavu, přičemž si zaznamenal. Za prvé, je nápadné, že na obrázku chybí kořen nosu, který při normálním zobrazení očí nikdy nechybí. Proč? Víme, že u dnešního člověka kořen nosu překrývá vnitřní část zorného pole. Zvenčí je zorný úhel 80 až 90 stupňů a zevnitř 35 až 45 stupňů. Proto se člověk dnes dívá binokulárně, tedy dvěma očima, a vnímá objem objektu a jeho vzdálenost. Jen v rozpětí 35 až 40 stupňů a ne v rozpětí 80 až 90 stupňů všemi směry. Toto nepohodlné vidění způsobené kořenem nosu není na překážku za denního světla. Při umělém osvětlení je to už trochu jinak a při červeném světle vzniká problém, protože se už sotva můžeme orientovat v prostoru. A tak si Ernst Muldashev položil otázku, zda nositel takového zvláštního očního aparátu žije v prostředí, kde je vystaven červenému světlu? Prohledal staré spisy a u Nostradama našel poznámku, že prostředí, ve kterém žila minulá atlantská civilizace, mělo krvavě červené zbarvení.
nebe bylo červené, stromy byly sytě červené a tak dále. Nostradamus vysvětluje, že po převrácení pólů došlo k posunu zemské osy a to mělo za následek červené zbarvení oblohy. Zdá se tedy, že oči na tibetských chrámech byly oči bytosti minulé civilizace, civilizace atlantské. Za druhé, pozornost přitahuje neobvyklá křivka očního víčka. Víčka, píše dále Muldašev. Zatímco u dnešních lidí je víčko tvarovaného do půlkruhu, víčka těchto očí jsou ve středu prohnuté dolů, jako kdyby zakrývala rohovku. Jaký to má význam? Především ten, že při zavřených očích se štěrbina mezi víčky zcela neuzavře. Oči tedy dokáží i při zavřených víčkách vidět periferně bočními stranami rohovky, protože však chybí kořen nosu a vidění má binokulární charakter v celém zorném poli, včetně periferních oblastí, je majitel takových neobyčejných očí schopen vidět i se zavřenýma očima. Je zde ještě další vlastnost, nad kterou se Muldašev pozastavuje. Oční koutky, které směrují dolů a dovnitř. To svědčí o nadměrné tvorbě slz a to je zase nutné kvůli zachování vlhkosti při neúplně k sobě přiléhajících víčkách. O čem však svědčí neúplně přiléhání víček a tím možnost orientace při zavřených očích? Doktor Muldašev má na to jediné možné vysvětlení. Svědčí o potřebě chránit citlivou rohovku během rychlého plavání pod vodou. Od Nostradama se dozvěděl, že Atlantané mohli dlouho pobývat pod vodou a zakládali tam také plantáže. Dále uvažuje. Za třetí. Na obrázcích na tibetských chrámech je místo nosu otvor šroubovitého tvaru. Co to je? Pokud Atlantané opravdu žili částečně pod vodou, bylo by možné, že tento spirálovitý otvor měl funkci jakéhosi ventilu. Také mořští živočichové mají podobné dýchací otvory, například delfíni nebo velryby. Na rozdíl od normálního nosu, ventilový otvor bezpečně zamezí vniku do vody do dýchacích orgánů. Za čtvrté, na zobrazeních je uprostřed očí přibližně na místě, kde si indické ženy malují tečku krásy, skvrna ve tvaru kapky. Tato skvrna představuje pravděpodobně třetí oko. Je známo, že kdysi ve starověku lidé toto třetí oko měli. Dosvědčují to poznatky z oblasti embryologie. Dnešnímu člověku zůstaly jen zbytky, šišinka, epifýza, ukrytá hluboko uvnitř mozku. Předpokládá se, že třetí oko bylo orgánem lidské bioenergie, telepatie a tak dále. A podle legend bylo schopné zázraků, přenosů myšlenek, ovlivňování gravitace, léčení nemocí a podobně. Je tu však další otázka. Pokud jsou to skutečně oči Atlantana, proč právě v Tibetu? Ernst Muldašev se spolupracovníky hledali odpověď. S obrázkem, na kterém je zrekonstruovaná hlava, se vybrali na expedice do Himaláje přes Indii, Nepál až do Tibetu. Setkali se s představenými více klášterů, přičemž to, co se postupně dozvídali, je překvapovalo víc a víc. Na místo nevěřících pohledů mnichů, všichni, kterým obrázek ukázali, okamžitě věděli, oč jde. Například indický Swamin Dharan se hned zeptal, našli jste jeho tělo v horách, v moři? Ernst Muldašev neúnavně vysvětloval, že hlavu skonstruovali na základě geometrických parametrů oční partie sami. Zkrátka všichni učenci, které navštívili, o bytosti na obrázku věděli, ale nikdo o ní nechtěl mluvit. Během dalších cest a nesčetných rozhovorů se Muldašev dopátral k následujícím poznatkům. Bytost na obrázku nebyla zobrazena zcela správně. Nejde o příslušníka naší, ale předchozí civilizace. Před událostí, která je v dějinách země známá jako biblická potopa, již existovaly vysoké kultury. Atlantida, přední Lemurie a dál do minulosti ještě starší civilizace. Příslušníci lemurské a atlantské rasy, stejně jako někteří současníci, se umějí dostat do stavu známého pod jménem Samadhi. Meditující přitom zpomalí své tělesné procesy na nulu a může tak své tělo zakonzervovat podobně, jak to dělají zvířata během zimního spánku.
Podle vysvětlení jednoho indického svámí lze tohoto stavu dosáhnout, když meditující své biologické pole spojí s vodou ve svém organismu a ovlivní. A tato zase způsobí na tělo. Samadhi je nejvyšší forma meditace. Himalajští učenci dokonce tvrdí, že dostane-li se tělo do stavu samadhi, může v něm setrvat nejenže několik roků, ale i tisíciletí a tento člověk nezemře. Ve stavu samadhi je duše mimo tělo, zůstává s ním však spojená stříbrnou šňůrou. Stříbrná šňůra, stříbrně se třpitící energetická šňůra, je tak říkajíc pupeční šňůrou mezi oběma těly. Mohli bychom si ji představit jako elektrický kabel mezi tímto a oním světem. Když člověk zemře, odpojí se stříbrná šňůra od materiálního těla a vytáhne z něho i životní energii. Tak jako je narození dítěte ve fyzickém těle spojeno s oddělením pupeční šňůry od těla matky. Tak je odpojení stříbrné šňůry od fyzického těla narozením na druhý svět. V dlouhotrvajícím stavu samadhi zůstává šňůra neporušená. Tělo má teplotu plus 4 stupně Celsia a ta se dá obvykle udržet pod vodou nebo v jeskyních. Za pomoci stavu samadhi je možné, tak říkajíc, zažít duši. Když se duše vrátí do těla, člověk se probudí a může pokračovat v normálním životě. Při lékařské prohlídce takového těla, jako například u Sri Ramakrishny, diagnostikuje lékař smrt. Puls není hmatatelný, EKG a EEG nevykazují žádnou aktivitu. Tělesná teplota klesne a tělo se dostane do kataleptického stavu, stvrdne a je chladné jako kámen. Doktor Mullashev je přesvědčen, že se dopátral k největšímu tajemství Himalájí. A sice, že v jeskyních podél himalajského hřebene přebývají takové bytosti v kataleptickém stavu již několik tisíciletí a představují takzvaný genofond lidstva. V případě, že by opět došlo ke zničení zemského povrchu a lidská rasa by zanikla, mohly by se tyto bytosti probudit. Mají v sobě znalosti minulosti a vládnou neuvěřitelnými schopnostmi. Tyto bytosti jsou tak říkajíc strážci starého poznání. O těchto jeskyních ví a má do nich přístup jen několik lidí. O bytosti se stará hrstka tibetských rodin, které s nimi mohou i komunikovat. Je nesmírně těžké tyto jeskyně vůbec objevit a dovnitř se dostane jen ten, komu to bytosti dovolí. Působí zde zvláštní, nám neznámé a pro normální lidi smrtelné síly, které nevítaným návštěvníkům nedovolí vstoupit. Když někdo nepovolaný přece jen objeví vchod do takové jeskyně, náhle se mu udělá nevolno a jeho stav se stále zhoršuje. Pokud nevyjde ven, zemře. Existují ojedinělé zprávy lidí, kterým byl vstup kvůli nějaké neodkladné záležitosti povolen. V jedné legendě se o tom říká. Bylo to v 11. století v Indii v době velkého sucha. Panovník se tehdy rozhodl navštívit jeskyni, v níž pobýval jistý významný člověk starověku, aby ho poprosil o radu. Číhali tam na něho různá nebezpečí, hadi, jak mističtí, tak skuteční. Těžko se mu tam dýchalo a tělo napadaly neznámé síly. Panovník se dostal do stavu meditace a spojil se s duchem velkého starého člověka. Když tento poznal, že císař má dobré úmysly a prosí ho o pomoc pro svůj lid, dovolil mu vstoupit. Jeskyně byla obrovská a měla 12 místností. V jedné z nich našel císař velkého starého člověka ve stavu samadhi a jeho duch se vznášel vedle něho. Tělo starce bylo vyschlé, ale žilo. Byl tu již 1 600 000 let. Jeho oči se na skulinku otevřely a císař s ním začal mluvit řečí sanskrtu a prosil jej o pomoc. Stařec mu signalizoval očima, že rozumí. Stejným způsobem ho také upozornil na předmět, který visel na stěně. Byl to jakýsi zázračný prsten. Císař ho vzal a poodešel k východu. V jiné místnosti spatřil další bytosti. Císaře Sikse, který se sem odebral v 5. století a také se trvával ve stavu samadhi. Je o něm známo, že v 17. století opět se vrátil do normálního života. Při východu z jeskyně čekalo 8 hadů. Jeden z nich pokapal prsten svou krví. Tato kapka se vznesla k nebi a zanedlouho začalo pršet.
V roce 1637 vešel do jeskyně člověk jménem Devendra Laundell a dodnes tam se trvává. Od těch dob již nikdo jiný do jeskyně nevstoupil. Muldashev navštívil i jistého Bonpolámu, který mu na toto téma řekl. V severním Tibetu je jeskyně, v níž se trvává několik století v samadhi člověk, který se jmenuje Moze Sal Dziang. Duchovní z této oblasti ho pravidelně navštěvují. Nejsou to žádní neobyčejní lidé, jen prostí duchovní. Ke vstupu není od tohoto člověka nutné žádné zvláštní dovolení. Vstup je bezpečný. Důležité jsou jen dobré úmysly. Mluvit nebo fotografovat však dovoleno není. To by bylo znesvěcení. Na závěr Láma dodal, že nyní by bylo velmi nebezpečné tam jít, protože v Tibetu jsou Číňané. Samozřejmě, že je zvláštní, proč se vlastně Číňané tak zajímají o Tibet. Je to snad kvůli jeho tajemstvím? Když přepadli Tibet, mnozí tibetští mniši při výslechu během mučení existenci takových jeskyň potvrdili. Pak Číňané prohledali několik jeskyň v naději, že tam najdou bytosti ve stavu sámadí a lámy, kteří si tato místa zvolili za své poslední útočiště. Bonpoláma vyprávěl Muldashevovi následující příhodu. Jistý láma vešel v roce 1960 do jedné takové jeskyně, začal meditovat a setrval tam sámadí do roku 1964. Synovec tohoto Bonpolámy spolu s přáteli jeskyni vícekrát navštívil a řekli, že láma tam sedí v nehybné pozici Budhy. Objevili ho i čínští komunisté a přenesli do vězení. Tam se tělo lámy začalo postupně probouzet. Období mezi lety 1964 a 1987 strávil ve vězení za zpřísněných podmínek a pak ho propustili. O jeho dalším osudu neměl Bonpoláma žádné informace. Jak se však podařilo Číňanům vniknout do jeskyně, když jsou tam frekvenční bariéry? Bonpoláma na to řekl, že duchovní síla lidí naší civilizace je podstatně menší než ta, kterou vládli Atlantané, a proto je tato ochrana pouze slabá nebo dokonce žádná. Vše prý souvisí s vývojem třetího oka, které mají Atlantané dokonalé, zatímco u lidí naší civilizace vyvinuté není. V jižním Tibetu při vchodu do jeskyně jedné visí nezvykle vysoká lidská těla. Zavěsili je tam Číňané. Ochranný energetický štít těchto meditujících nebyl dostatečný vzhledem k množství osob, které tam vtrhly. Jsou známy i případy, kdy při pokusech o vstup do jeskyně Číňané zemřeli. Proto prý již rezignovali a více do nich nevschází. Také si váží svého života. V jižním Tibetu, vyprávěl láma dále, se u vchodu do jedné z jeskyní našlo větší množství mrtvých čínských vojáků, jejichž obličeje byly znetvořeny bolestí, ale těla zůstala nepoškozena. Vesničané bydlící nedaleko takové jeskyně říkali, že z ní s křikem vyběhlo několik desítek jakoby smyslů zbavených vojáků, drželi se za hlavy a břicha a nakonec jeden za druhým zemřeli. Doktor Muldashev se na svých výzkumných cestách dozvěděl, že Atlantané byli na velmi vysoké technologické úrovni, ale zničili se buď vlastním přičiněním, nebo je vyhubily kosmické katastrofy. Pak se změnilo i klima na Zemi a těla lidí, kteří zůstali, se přizpůsobila novým podmínkách. Vážení posluchačky i posluchači, pojďme nyní přikročit na závěr této kapitoly Tajemství Himalaje z knihy Jana van Helsinga, Ruce pryč od této knihy. Nyní si to shrneme. Co nám přinesly výzkumy a zážitky Ernsta Muldasheva? Je zjevné, že člověk nepochází z opice, ale je výsledkem dlouhotrvající evoluce na této planetě. Žili zde kultury s mnohem vyšším stupněm technického vývoje, jaký momentálně disponujeme my. Několik lidí z každé z těchto civilizací se uchýlilo na skrytá místa do jeskyň a míst hluboko pod hladinou oceánu. Setrvávají tam ve stavu, který Asiaté nazývají sámadhí. V tomto rozpoložení dokážou udržet
tělo naživu po nekonečně dlouhou dobu, přičemž silou vědomí ovlivňují látkovou výměnu. V jeskyních se tak ukrývá takzvaný genofond lidstva. Jsou jakýmsi rezervoárem všech ras, které se dosud na Zemi vyskytly. V případě globální katastrofy mohou reaktivovat a znovu oživit planetu. No, je tu ještě i další, podle mého názoru, stejně přijatelná možnost. Jde také o roli duší spojených s těmito těly. Tyto prastaré duše jsou všemocné. Svou přítomností udržují Zemi na vyšší energetické úrovni, na vyšší frekvenci a mohou ovlivňovat osud pozemšťanů. Kdyby se od svých těl odpojili a vystoupili na vyšší energetickou úroveň, asi by se pak frekvence Země podstatně snížila a temné síly by to tu měly ještě jednodušší. Představte si, že jste v noci v nějaké místnosti, kterou osvětlují stovky svící, malé čajové nebo obyčejné svíčky, no jsou tu i velké kostelní svíce, které již hoří velmi dlouho. Asi tak si můžeme představit i duše bytostí v Sámadí, jako velké, prastaré a mocné duše, které udržují na Zemi jakousi základní vibraci. Někdo z čtenářů by mohl namítnout, že o Atlantanech nebo obrech dosud neslyšel, vždyť i naši archeologové by o tom museli něco vědět. Samozřejmě, že vědí. Při stavbě zásobárny střelného prachu v Lampocrange v roce 1833 našli vojáci kostru téměř 4metrového člověka obloženou zdobenými mušlemi a neznámými symboly. Vedle něj ležela obrovská válečná sekera připomínající severské bohy. O tom, že tento člověk pravděpodobně nebyl pozemšťan, svědčily dvě řady zubů v jeho horní i dolní čelisti. Později v roce 1891 narazili stavbaři při Crittenden v Arizoně asi 3 metry pod povrchem země na sarkofág z titanu. Při vynášení byli přítomní i zástupci úřadů a experti. V sarkofágu našli truhlu s mumí člověka, nebo bytosti podobné člověku, která měřila asi 4 metry. Na nohou měla 6 prstů, stejně jako mrtvola v Roswelli. Dříve než přejdeme k další kapitole, chci se s vámi podělit o následující příhody. V září 1989 jsem se ve Phoenixu v Arizoně setkal s mladým Američanem, který se jmenuje Sean. Sean žil 2,5 roku u Dalajlámy v indické Dharmasale. Naučil se od mnichů meditovat a rozvíjet jasnozřivost. Řekl mi, že mi jednoho dne mniši doporučili, aby se postil a očistil tak své tělo, protože nadešel čas jeho zasvěcení. Sean se několik dní postil a jednoho rána pro něj mniši přišli. Vystoupili na jeden z vrcholů a ocitli se před vchodem do nějaké jeskyně. Tohoto vstupu si Sean nikdy předtím nevšiml. Vešli do jeskyně a několik hodin kráčeli tunelem. Když mi Sean tuto příhodu vyprávěl, jen těžko dokázal vyjádřit slovy, co se odehrálo v tunelu. Viděli tam jakési bestie. Použil slovo vlkodlak, každopádně divoká monstra s rudě planoucíma očima, čekající jen na okamžik, kdy se někdo od skupiny odpojí. Mniši mu řekli, že dva nejmocnější z nich budou svými psychickými silami držet nestvůry na odstupu a proto půjdou na začátku a na konci skupiny. Kdyby byl tedy poslední například Sean, jistě by byla odbyta jeho poslední hodina. Tyto obludy chrání jeskyni před vstupem nežádoucích lidí. Po několika hodinách pochodu konečně dorazili k obrovské, několik metrů vysoké, zlaté bráně a sedli si na zem se skříženýma nohama. Zahájili společnou meditaci a po chvíli se brána zprůhlednila. Sean nevěřil svým očím, neboť za branou zcela jasně rozeznal gigantické postavy. Také oni seděli se skříženýma nohama, měli zlaté vlasy a zlatou pleť a začali s ním a ostatními mnichy telepaticky komunikovat. Sean měl pocit, jako by tyto bytosti prosvětlovaly, skenovaly vnitřek jeho těla. Nemohlo se proti tomu bránit, ale neznepokojovalo ho to a ani se necítil být ohrožen. Bylo to, jako kdyby měl nad ním moc a kontrolovali jeho myšlenky.
Pravděpodobně ho zkoumali, protože v zápětí mu svěřili něco, o čemž už nechtěl mluvit. Po několika hodinách se skupina s bytostmi rozloučila a dali se na cestu zpět, přičemž znovu míjeli ona monstra. Sean řekl, že když vcházeli z vrchu dolů, víckrát zhlédl, aby si lépe všiml vchodu do jeskyně, ale už ho nedokázal rozeznat. Se Seanem jsem se setkal opět v roce 2000 v Mnichově. Znovu jsme se bavili na toto téma a on mi ještě jednou všechno potvrdil. Co vy na to? Je tu ještě jiná příhoda. Před pár lety jsem se seznámil s roztomilou dámou, Švýcarkou jménem Verena, která chtěla podpořit jednoho domnělého vynálezce stroje na výrobu volné energie. Bohužel šlo od podvodníka a peníze zmizely. Tato paní mi o sobě řekla, že i ona navštěvuje Dharmasalu a víckrát již rozmlouvala s Dalajlámou, protože věnovala jemu nebo klášteru vyšší obnosy. Poprosil jsem jí, když bude mít znovu příležitost s ním hovořit, aby se zeptala na jeskyně a podzemní svět pod Himalajmi, Šambala a Agartha. Později tak učinila a na otázku, zda tento podzemní svět opravdu existuje, prý dostala odpověď, doslechl jsem se o tom. No výborně, moje vyprávění v ní však vzbudilo zvědavost a tak se informovala rovněž u mnichů. Jeden z nich řekl, že již jednou tento podzemní svět navštívil, ale když tam chtěl jít znovu se svými duchovními bratry, vchod nenašli. To se shoduje i s výzkumy Ernsta Muldasheva. A proč se o takových věcech nedozvídáme, například od našich vědců nebo z televize? Ze stejného důvodu, jako v případě, že vás neinformovali například o tom, že v jistém japonském klášteře uchovávají mořskou vílu, je zde tedy obrázek, neboť vám do toho nic není. Tak to totiž vidí mocní tohoto světa. Mohlo by to ještě rozházet váš nynější obraz o světě. No a jistě mi dáte za pravdu, že tyto bytosti jsou přece jen o něco zajímavější než naši politici, sportovní zpravodajci či večer na diskotéce. Proč vám o tom všem vyprávím? V tomto okamžiku to ještě neprozradím. Počkejte ještě chvilku, ať se napětí stupňuje. Již nyní však řeknu, na této planetě se dějí neuvěřitelné věci. Dosud jsme se dozvěděli o jednom, ne vlastně více nesmrtelných, kteří možná působí tak elegantně jako náš hrabě, ale neubírá jim to na výjimečnosti. Na tomto světě jsou však i věci, které udivují mnohem víc. Skutečnosti a znalosti, o kterých budeme mluvit, jsou zdokumentovány a každý si je může prověřit. Jeden můj přítel po studiu těchto dokumentů reagoval takto. Tak to se ti ale zapaří šiška. Tyto spisy jsou totiž k dispozici v originálech a vědci a archeologové jejich existenci nemohou zamlčet. Udělali tak ale například s originály Starého a Nového zákona. Ty jsou podle mého názoru nejen šikovně překombinované, ale i cíleně padělané. Proč se s tím vůbec někdo zabývá? Je mým čtenářům asi jasné. A právě proto bude to, co následuje, velmi zajímavé. Než se však začneme zabývat těmito spisy, podívejme se na Genesis hřiště bohů. Vraťme se zpátky do minulosti, do doby, kdy se odehrávaly události zachycené ve Starém zákoně. Pro ateisty jsou to pohádky. Teisti si na nich postavili náboženství. No jedni i druzí se mýlí. Tyto příhody jsou dnes pilíře náboženství Abrahama. Abraham byl Sumeřan z Uru. Starý testament, Korán i kniha Mormonova navozují dojem, že se Bůh objevil na určitých místech země a mluvil si s tím vyvoleným národem. S kým ale mluvil ve skutečnosti Mojžíš? Opravdu se stvořitelem všeho bytí? Hleděl do tváře Boha? Má všemohoucí zapotřebí, aby se takto projevoval? Přes dnešní logikou již tato představa neobstojí. No s kým mluvil Mojžíš doopravdy? Existuje mnoho popisů tohoto setkání s domnělým bohem mužského pohlaví. Nemůžeme proto nad těmito vizemi jen tak mávnout rukou, jako kdyby nic. Jen proto, že se nehodí k myšlení dnešního v uvozovkách osvíceného člověka. Podívejme se tedy blíže, s kým Mojžíš rozmlouval.
V Genesis jsou zřetelně poukazy na to, že Bůh starého zákona nebyl jedna bytost, ale že šlo o více bohů. Výrok, který všichni znáte, vypovídá o stvoření člověka. A Bůh opět řekl, učiňme člověka k obrazu našemu podle podobenství našeho. Bible Kralická, 1 Mojžíš 1.26. Nejen, že je zde řeč o více bozích, tedy v množném čísle, ale tito bohové se na člověka evidentně podobají. Už to by mohlo otřást základy víry věřících. A tak to pokračuje dál. Celou knihou Genesis, přičemž se většinou mluví o synech Boha, tedy Elohim. Že vidouce synové boží, dcery lidské, ani krásné jsou, brali sobě ženy ze všech, které oblibovali. Starozákonní bohové tedy neopovrhovali požitky a se zálibou si vychutnávali pozemšťanky. Výrok, neboť také člověk je z masa, potvrzuje, že to byly fyzické bytosti, žádní duchové, jinak by mezi pozemšťany nezaseli své semeno a geny. Ale předtím tu máme ještě něco, co poukazuje na výsledky výzkumu Ernsta Muldasheva. Obři pak byli na zemi v těch dnech. Ano, i potom, když vcházeli synové boží k dcerám lidským, oni rodili jim. To jsou ti mocní, kterýž zdávna byli muži na slovo vzatí. První kniha Mojžíšova 6.4. A znovu zde čteme o obrech. Tito bohové, neboli synové bohů, bděli nad svými chráněnci, nad lidmi. Ve spisech se píše, že vševidoucí oko bdí nad člověkem. To znamená, že lidé pozorovali něco, co mělo tvar oka, někdy i oblaku, nebo viděli kola, která jim dávala světlo a čas od času, když byl člověk v nesnázích, zasáhli, aby tak utvrzovali svou moc. I bral se anděl boží, kterýž byl, prvé předcházel vojsko izraelské a šel zzadu za nimi, nebo hnul se sloup oblakový, kterýž byl před nimi a stál ze zadu za nimi. A přišel mezi vojska egyptských a vojska izraelská, byl egyptským oblakem a tmou, izraelským pak osvětloval noc, tak, aby nepřiblížili se jedni k druhým přes celou noc. Druhá kniha Mojžíšova, 13.21.22. Hospodin tedy kráčel před nimi a ve dne je vedl ve formě oblakového sloupu a v noci jim svítil v ohnivém sloupu, takže mohli jít den i noc. A noc. Ohnivý sloup bychom dnes mohli nazvat reflektor. Zdá se, že z takových oblaků tehdy poletovalo celé množství, rovněž když se Mojžíš setkal s hebrejským v uvozovkách Bohem. I stalo se dne třetího, když bylo ráno, že bylo hřímání s blízkáním a oblak hustý na této hoře, zvuk také trouby velmi tuhý, až se zhrozil všechen lid, kterýž byl v ležení. Tedy Mojžíš vyvedl lidi z ležení vstříc Bohu a lid stál dole pod horou. Hora pak Sinaj všecka se kouřila, protože se stoupil na ní Hospodin v ohni a vystupoval dým její jako dým z vápenice a třásla se všecka hora velmi hrubě. Zvuk také trouby více se rozmáhal a sílil se náramně. Druhá kniha Mojžíšova 19.16.19. I se stoupil Hospodin v oblaku a stál s ním tam a zavolal ze jména Hospodin. Druhá kniha 35.34.5. Když pak odnášel se oblak z příbytku, brali se synové izraelští po všech taženích svých. Pakli se neodnášel oblak, nehýbali se až do dne, v němž se zdvihl. A byl oblak Hospodinův nad příbytkem ve dne a oheň býval v noci na něm, před očima všeho domu izraelského ve všech taženích jejich. Druhá kniha 40.36.38. Další místa objevíme v páté knize a tak dále. Další spis, jak bohové zasáhli z první knihy Mojžíšovi. A Hospodin ččil na Sodomu a Gomoru syrou a ohněm od Hospodina z nebe.
a podvrátil ta města i všecku tu rovinu, všecky také obyvatele těch měst i všecko, což roste ze země. I ohledla se jeho žena, jdoucí za ním, a obrácena jest v sloup solný. To se podobá schození atomové bomby s nukleární výbušninou. Proto je tady zmínka o solném sloupu. Při výbuchu atomové bomby se totiž z lidských těl vlivem nesmírně vysokých teplot vypaří voda a zůstanou jen krystalky soli. Při doteku se mrtvola rozpadne. Hebrejští očití svědkové, od níž tyto spisy pocházejí, neviděli svého boha Jahve zblízka. Ve starém zákoně se píše, že se nikdo, kromě Mojžíše a několika vyvolených, k vrcholu hory, kde v uvozovkách Bůh přistál, nesměl přiblížit. Každému, kdo se o to pokusil, hrozila smrt. V úvodu starého zákona jsou jen popisy hebrejského v uvozovkách Boha tak, jak ho pozorovatelé viděli z dálky. Teprve mnohem podrobněji se mu mohl přiblížit prorok Ezechiel a ten ho i podrobně popsal. Stalo se pak 30. léta 4. měsíce, dne 5., když jsem byl mezi zajatými u řeky Chebar, že otevřena byla nebesa a viděl jsem vidění boží. I viděl jsem vítr tuhý přicházel od půlnoci, oblak veliký a oheň plápolající a okolo něho byl blesk a zprostředku jeho jako nějaká velmi prudká světlost z prostředku toho ohně. Z prostředku jeho také podobenství čtyř zvířat, jejíž takový byl způsob. Podobenství člověka měli a po čtyřech tvářích jedno každé a po čtyřech křídlích jedno každé mělo. Jejich nohy přímé, ale spodek noh jejich jako spodek nohy telecí a blíštěli se podobně jako ocel pulerovaná. Ruce pak lidské pod křídly jejich po čtyřech stranách jejich a tváří jejich i křídla jejich na čtyřech těch stranách. Spojena byla křídla jejich jedno s druhým. Neobracela se, když šla, jedno každé přímo na svou stranu šlo. A každé přímo na svou stranu šlo, kamkoliv ukazoval duch, aby šla, tam šla, neuchylovala se, když chodila. Podobnost také těch zvířat na pohledění byla jako uhlí řeřavého, na pohledění jako pochodně. Kterýž to oheň ustavičně chodil mezi zvířaty a ten oheň měl blesk a z téhož ohně vycházelo blízkání. Na pohledění byla kola a udělání z nich jako barva Tarzis a podobnost jedno stejnou měla všechna ta kola a byla na pohledění i udělání jejich, jako by byla kola uprostřed kola. Když ona šla, šla a když ona stála, stála. A když se vznášela od země, vznášela se také kola s nimi, nebo duch zvířat byl v kolách. Podobenství pak oblohy bylo nad hlavami zvířat jako podobenství křišťálu roztaženého nad hlavami jejich svrchu. A pod oblohou křídla jejich pozdvižena byla, jedno připojené k druhému, každé mělo dvě, jimž se přikrývalo, každé pravým mělo dvě, jimiž přikrývalo tělo své. I slyšel jsem zvuk křídel jejich, jako zvuk vod mnohých, jako zvuk všemohoucího, když chodila, zvuk hluku jako zvuk vojska, když pak stála, spustila křídla svá. Byl také zvuk svrchu nad oblohou, kteráž byla nad hlavou jejich, když stála a spustila křídla svá. Ezechiel 1. kapitola 1.24. První část Ezechielova vidění připomínala dřívější biblické popisy hebrejského boha, ohnivý, na nebi se pohybující objekt, kouř a hluk. Když se objekt přiblížil, Ezechiel viděl, že byl z kovu. Z objektu vystoupily bytosti podobné člověku, obuté měly pravděpodobně kovové boty, zdobené ornamenty a na hlavách helmy podobné helmám astronautů z průsvitného materiálu, ve kterém se zrcadlila obloha. Jejich křídla byla pravděpodobně zařízením, které jim umožnilo létat a při zasouvání a vysouvání způsobovalo rachot. V uvozovkách bohové přistáli v dopravním prostředku kruhového tvaru nebo vozidle s koly, snad podobné měsíčnímu autu a opět přiložen obrázek. Když interpretujeme starý zákon, především knihy Ezechiela a Henocha, neutrálně, vědecky, dopracujeme se možná k jedinému přijatelnému vysvětlení.
že šlo o skupinu vesmírných cestovatelů. Tito návštěvníci komunikovali s malou skupinou osob a manipulovali je v zájmu svých cílů, aby se tak dopracovali k teritoriím, která je zajímala. Když se podíváme ještě blíže, zjistíme, že bohové mezi sebou vedli války. Je to zjevné ze sumerského eposu o Gilgamešovi, z řecké mytologie, védských spisů i z jiných sumerských písemností. Ve Starém zákoně vystupuje do popřetí rozdíl mezi slovy Elohim a Nefilim. Zdá se, jako kdyby různí cestovatelé vesmírem kontaktovali s různými národy a podporovali mezi nimi nesváry, aby tak s jejich pomocí získali území. K těmto destruktivním a zotročujícím mimozemšťanům patří i starozákonní bůh Jahve. Vyvstává zde otázka, jaký je to bůh, který provokuje svůj vyvolený národ k ničení jiných národů a kmenů? Jaký je to bůh, když svůj vyvolený národ nutí ke genocidě? Ve Starém zákoně to však není ojedinělý případ. Můžeme zde napočítat celkem 70 genocid, nebo vyvražďování národů, nehledě na jednotlivé akty zabíjení, loupení a masového znásilňování. Není to úděsné? Dnes se v našich chrámech opět častěji cituje Nový zákon. Proč ne? Slova Ježíše, která se dochovala, například kázání nahoře, 21 listů, rozpravy o apoštolech a evangelium podle Jana, nemají ve světové literatuře obdoby a vyzařují lásku a moudrost. Zcela jinak je to ve Starém zákoně. Opakovaně se zde píše o hněvivém bohu nebo stvořiteli, válkách a ničení na příkaz boha, vině a obětování. V rajské zahradě Eden bůh dokonce vysloví nad Adamem a Evou kletbu. Klející bůh? Bůh Starého zákona nemůže být bohem Nového testamentu a naopak. Udělejme tedy závěr. V úvozovkách boží synové přišli z nebe a pářili se s dcerami země. Dočteme se i o únosech vzdušnými dopravními prostředky, jako v případě Abrahama a Ezechiela. Co se tehdy vlastně stalo? Změny v tisíce let starých, v ústním podání reprodukovaných spisech a textech, které se často přepisovaly, byly částečně úmyslné. Je to jasné už z prvních vět Genesis. Nejstarší hebrejské texty mluví v množném čísle o Elohim, což v překladu znamená bohové, božstva, božské bytosti. Kdyby měli písaři na mysli jednoho boha, pak by použili slovo El, tedy jednotné číslo, Bůh. Když tak neučinili, musíme vycházet z předpokladu, že šlo o skupinu bohů neboli božských bytostí. Mimochodem, v akačtině El znamená Ilu a v arabštině Ilahi, tedy Allah. Slovo Elohim se v Genesis opakuje 66krát. V dnešních oficiálních hebrejských textech Starého testamentu v Biblia Hebraika se slovo Elohim opakuje více než 2000krát. To silně poukazuje na fakt, že na počátku stvoření tady nebyl milující bůh, ale skupina inteligentních bytostí. Kdybychom však brali v úvahu pouze Starý zákon, tápali bychom ve tmě. Chceme-li zjistit, kdo ve skutečnosti byli tito Elohim, kteří navštívili tehdy zemi, musíme hledat v prastarých spisech, ze kterých opisovali i hebrejští učenci. Zpracovali je a udělali z nich historii svého původu. Další kapitola sumerské tabulky. Pojďme si pustit opět písničku a poté tedy onu další kapitolu. Další kapitola sumerské tabulky. V roce 1840 pověřilo britské národní muzeum Sira Austina Henryho Layarda, aby začal s vykopávkami mezi Eufratem a Tigrisem. Pod obrovskými pahorky v hebrejštině zvanými Itel objevil stará sumerská města a nejstarší písemné svědectví našich předků, tisíce hliněných tabulek. Pro vědeckou obec to byla senzace. V uvozovkách odborníci a představitelé teologických seminářů však do dnešního dne podceňují význam tohoto objevu a mají k tomu pádné důvody. Tabulky vykreslují
podrobný obraz života tehdejší společnosti. Jsou mezi nimi smlouvy, zákony, nařízení panovnického dvora, svatební dohody, lékařské recepty, filozofické a teologické spisy, jakož i historické traktáty. Obzvláště zajímavé jsou texty o stvoření a pravděpodobně nejstarší hvězdná mapa, která kdy byla nalezena. Podobně jako u jiných civilizací, rovněž u Sumerů, uměl číst a psát jen malý okruh lidí. Většina obyvatelstva byla negramotná. Proto vyráběli malé, několika centimetrové, čtvercové hliněné tabulky. Ostrým předmětem do nich věrili písmo a vypálili je v keramických pecích. Během staletí se písmo vyvíjelo a z jednoduchých piktogramů vzniklo klínové písmo. V pozdějším hláskovém písmu Akadijců se dá ještě rozeznat původní sumerské. A nyní opět, vážené posluchačky a posluchači, překročím dále, abych splnil požadavek autorských práv a taktéž, abych vás navnadil ke koupi a pořízení této zajímavé knihy. Takže začneme třeba tímto. Přírodovědci si dodnes slámou hlavu nad záhadou, že časové období, které spojuje dobu primátů a prvního člověka, je příliš krátké. Této časové etapě dali jméno Missing Link. Darwinistům, usilujícím doložit jejich teorie evoluce, se do konceptu nehodí i jiné historické poukazy. Podle Darwinovy teorie přirozeného výběru se mohly vyvíjet a prosadit pouze ty druhy, které z boje o přežití vyšly jako vítězové. Missing Link nevidí jako problém. Jednoduše opomněli vliv bytostí s prodlouženými lebkami a jejich tvar si vysvětlili jako deformaci způsobenou přivazováním dřevěných desek na hlavu. Jak se touto procedurou mohl až trojnásobně zvětšit objem lebky, na to vysvětlení nemají. K této teorii se nehodí ani mumie a kostry obrovitých 3 až 4 metrových a větších postav. Kam je zařadit? Jedno s druhým zde jaksi nesouhlasí. Sumerské texty nás informují pouze o oblastech Mezopotánie. O Jižní Americe, Himalájích nebo Číně se z nich nic nedozvíme. V Asii se však zachovala mnohem starší podání, poskytující svědectví o dějinách a zániku ještě dřívějších civilizací, které degenerovaly kvůli vnějším životním podmínkám době ledové. Proto má pro Tibeťany takový význam jejich genofond v jeskyních Sámadží. No, vraťme se k Anunnakům. Vyskytl se tedy problém s vlastním lidem a hledali řešení. Východiskem byl primitivní současník, kterého zde našli. Sumerské tabulky podrobně popisují, co se z něj stalo, jak v uvozovkách bohové vytvořili propojením Homo erectus s Homo sapiens prvního člověka, dělníka Adama. Tak podstatně urychlili vývoj tohoto typu člověka. Podle starých textů to navrhl Enki. Tvoření nebylo úspěšné hned na první pokus. Zdá se, že Anunnakové na to potřebovali hodně času a další experimenty, dokud nevytvořili správný v uvozovkách obraz, tedy jinými slovy, dokud nenašli vhodnou genetickou kombinaci. I dnes genetické manipulace a klonování vyžadují mnoho pokusů, než se vědcům podaří perfektní výsledek. Vzpomeňme si na vyučování biologie. Biologie se snaží křížením různých druhů much dokázat zákony čistých dědičných linií podle Gregora Mendela. K tomu je zapotřebí více kříženců a podobně tomu asi bylo i tehdy. Na rozdíl od experimentů Anunnaků známe v biologii Mendelovy výsledky již předem a máme tak prakticky i návod postupu. Bohové v uvozovkách tedy experimentovali tak dlouho, až našli správný poměr ingrediencí k vytvoření prvního Adama. Je snad obojživelník, který se našel v Japonsku, důkazem těchto pokusů? Kdo byl však Enki, stvořitel Homo sapiens? Enki byl prý synem panovníka Anunnaku. Titul En.ki znamená pán nebo císař země. No, podle starých sumerských textů to nebyl přesný titul, protože v průběhu soupeření se svým polobratrem
Enlilem přišel Enki o velké části území na naší planetě. Enki byl nejen stvořitelem prvního člověka, ale také se o svá území staral. Vysušil bažinaté oblasti Perského zálivu, zúrodnil půdu, stavěl přehrady a lodě. Asi nejdůležitější informací však je, že byl dobrosrdečný a prý se za novou rasu pozemšťanů v řadě mimozemšťanů zasazoval. Protestoval proti krutostem, které někteří mimozemšťané, včetně jeho bratra Enlila, páchali na lidech. Z tabulek se dozvídáme, že nechtěl, aby byli z lidí otroci, ale rada jej přehlasovala. Noví lidé zde sloužili jako tažná zvířata a tak k nim jejich pánové i zacházeli. V tabulkách se hovoří o hladu a nemocech a o něčem, co bychom dnes nazvali biologickou válkou. Když se ukázalo, že tato genocida nezpůsobila dostatečné snížení počtu obyvatel, rozhodli se, že lidi zdecimují velkou potopou. Chtěli se tak zbavit i kreatur, které se nevydařily, polo lidí, polo zvířat. Archeologům je známo, že před tisíci lety voda zaplavila oblasti Blízkého východu. O potopě se zmiňují rovněž mýty severských indiánských kmenů. Podle sumerských textů pověděl Enki jednomu člověku jménem Utnapishtim o plánu mimozemšťanů a dal mu návod na stavbu lodě. Poradil mu, aby naložil na loď rodinu, několik řemeslníků a zvířat, trochu zlata a vyplavil se na moře. Příběh Noa převzali Hebrejci ze starších mezopotánských spisů. Změnili pouze jména a z bohů v množném čísle se stal nakonec jediný bůh židovského náboženství. Ze zvířat, kterých si člověk vážil, byl nejzajímavější a nejdůležitější had. To proto, že had symbolizoval určitou skupinu, která měla velký vliv na obou zemských hemisférách. Toto bratrstvo učenců, bratrstvo hada, si dalo za úkol šířit duchovní poznatky a dosáhnout duchovní svobody. Bojovali proti zotročení duchovních bytostí a snažili se lidstvo osvobodit od poroby, do níž ho uvrhli mimozemšťané. Starobiblický výrak pro hada je Nahaš a je odvozen ze slovního kmene NHSH. V překladu znamená dešifrovat, rozluštit. Zakladatelem bratrství byl rebelantský a konstruktivní princ Enki. V textech se píše, že Enki a jeho otec Anu měli obsáhlé etické a duchovní hodnoty a právě toto poznání mělo být později znázorněno v biblickém příběhu o Adamovi a Evě. Enki ho obvinili, že člověku zprostředkoval poznatky o jeho původu, o jeho stvořiteli a že mu poskytl svobodu a dopomohl k duchovní svéprávnosti. V zahradě Edin, ovocném sadu Anunnaku, kde také pracovali otroci druhu Homo sapiens, bylo zakázáno jíst ovoce z jediného stromu, ze stromu poznání. Proč? Co už mohlo být na jednom jablku tak nebezpečného? Přečtěme si, co o tom říká starý zákon. Had pak byl nejchytřejší ze všech živočichů polních, kteréž byl učinil Hospodinův Bůh. A ten řekl ženě, tak liš jest, že vám Bůh řekl, nebudete jísti z každého stromu rajského. I řekl had ženě, nikoli nezemřete smrtí, vidoucí tedy žena, že dobrý jest strom k jídlu, i příjemný očima a k nabití rozumnosti strom žádostivý, vzala z ovoce jeho a jedla. Dala také i muži svému sebou a on jedl. Už jen čtení tohoto úryvku by muselo otřást každým přívržencem Starého testamentu, jeho bůh lže. Adam a Eva nezemřeli. Tento bůh nebyl bohem všestvořitelem. Byl to Anu, otec Enkiho a Enlila, kterému byly vlastnosti jablka známy. Bylo to totiž granátové jablko. A co je na tom tak zvláštního? O tom nám poví Morpheus, který ve svém bestselleru Kód Matrixu z vědeckého pohledu osvětluje program stvoření, uprostřed kterého se nacházíme. Morpheus je pseudonym, který si podle hlavního hrdiny z filmu Matrix zvolil pro své knihy biofyziky německý autor Dieter Broers. Svou roli vidí v tom, že chce spícím připomenout bdělý stav. Jeho texty jsou propojením rozumu a srdce, což se odváží demonstrovat na veřejnosti jen málo jeho kolegů. Jak sám říká, poznámka překladatelky. Jádra a kůra kořenů granátovníku
obsahují jedinečnou látku, dimetyltryptamin. Ta vyvolává zvláštní stav, jakýsi stav náhlého osvícení. Je to stav, ve kterém přebývají novorozenci. Jejich mozek je totiž touto látkou protchnutý a tak jsou přímo napojeni na hyperprostor. DMT je v jádrech granátového jablka. A požití přesně této látky mělo být v době Adama a Evy zamezeno. Pak došlo k rozhodujícímu průlomu v dějinách člověka. Byl vyhnán z ráje. Požití zakázaného ovoce a s tím spojené poznání mělo pro člověka velký význam. Otevřela se tím možnost reprodukce, uvědoměním si sebe samého. Do té doby byli lidé kříženými tvory, křízenci dvou ras a jako všichni kříženci byli neplodní. Znalec Mezopotámie Zacharia Sitchin chápe sumerský text tak, že se zde jedná o člověka, který je křížencem Anunnaků a Homo erectus. Anunnakové pochopitelně nebyli nadšeni, že člověk nabyl schopnost reprodukce. Nechtěli nad svým experimentem ztratit kontrolu. Poznání, které lidé tehdy prostřednictvím rajského ovoce získali, nebylo vědecké. Bylo to poznání o plození, o možnosti vyvinout se z hybridů do samoreprodukovatelné rasy. To Anunnaky velmi rozhněvalo a vyhnali lidi ze zahrany Edin. Enki, který člověku umožnil, aby se vyvinul do nové rasy, se Bohu nevzepřel tak, jak to popisuje Bible, ale postavil se proti krutému počínání mimozemských bohů, neboli proti svému otci, králi mimozemšťanů. Navzdory dobrým úmyslům se Enkimu a bratrstvu Hada nepodařilo člověka osvobodit. Podle textů na hliněných tabulkách zvítězili brzy nad Hadem jiné skupiny vládnoucích mimozemšťanů. Enki ho poslali do vyhnanství na zemi a dokonale jej zdiskreditovali, aby již nemohl mezi lidmi získat přívržence. Namísto císaře země dostal titul císař temnot a prý je jasná i hvězda, která padla z nebe. Jakožto, že jsi spadl z nebe, o Lucifere, vítře vycházející, poražen jsi až na zem, ještě zemdlíval národy. Izajáš 14.12. Má být světlonosem, nošem, nejkrásnější a nejmocnější bytostí svých dob. Přinese světlo Germánům i řekům jako Helios nebo Fosforus. Jeho latinské jméno je Luciferus. Zatratili ho a udělali z něj ďábla. Ukázali lidem, že je odpůrce nejvyšší bytosti, tedy ve skutečnosti protivníkem svého otce, velitelem vesmírné lodi, a přesvědčili je, že Enki je původcem všeho zla a chce lidského ducha zatročit. Pozemšťaného však vnímali jako svého stvoření, což nebylo daleko od pravdy. Pokud vycházíme z předpokladu, že Enki a Lucifer jsou jeden a tentýž, byla by taková interpretace možná. No, je to opravdu tak? Je Lucifer opravdu tak svobodomilovný a nezištný? O tom si povíme později. Tvrzení, že naši planetu navštívili různé bytosti přicházející z hloubek univerza, že zde vytvořili různé formy života a pak zase odešli, vůbec není zvrácené. Zmiňují se o tom mytologie téměř všech národů. Řecké mýty mluví o bozích žijící na Olympu, například o Hermu, božím poslovi. V havajské písni Hula Hula se zpívá o vesmírné lodi, která přistála na vulkánu Mauna Kea na Big Islandu. Nejodvážnější z domorodých bojovníků vystoupil nahoru a spojil se s ženou, která z lodi vyšla. Tak prý vznikla havajská rasa. Májové a Hopi Indiáni o sobě říkají, že přicházejí z Plejád. Nejprve žili na kontinentě uprostřed Atlantského oceánu, který se však později potopil, a tak přežili v podzemních městech pod mořem a později se usadili na severo- a jihoamerickém kontinentu. Aboriginové také hovoří o vesmírných lodích, které u nich přistály. Bytosti, které z nich vystoupily, naučili domorodce duchovní moudrosti a mimo jiné jim zanechali i bumerang. Podle výkladu kontrolované vědecké komunity začínají lidské dějiny v sumerské říši 3800 let před Kristem, předtím jsme prý byli zaostalí barbaři a divoši. No, má to pár háčků.
Například Sfingu údajně postavil faraon Chepren 2,5 tisíce let před Kristem. Matematik a specialista na orientaliku R.A. Schwaller a egyptolog John Anthony West však jednoznačně dokázali, že erozivní brázdy na povrchu Sfingy mohla způsobit jedině voda. Nejsou výsledkem písku a větru, ale proudící vody o hloubce asi 70 cm. West vypočítal, že Sfinga by musela být vystavena nepřetržitému dešti po dobu minimálně 1000 let. Geologie tak diametrálně protiřečí archeologii. Sahara není starší než 7 až 9 tisíc let. A to znamená, že Sfinga musí být alespoň 8 až 10 tisíc let stará. Podle našich v uvozovkách odborníků neexistovaly v té době v těchto oblastech vyvinuté kultury a už vůbec ne takové, které by byly schopné postavit Sfingu. I pro dnešní stavitele s nejmodernějšími technologiemi by její realizace byla tvrdým oříškem. A tak jsme se dostali k rozhodující otázce. Opustili nás tito návštěvníci a už se nikdy nevrátí? Nebo k nám snad zavítají znovu? Možná, že někteří ani neodešli. Co když se s mocnými tohoto světa dohodli, že zde potichoučku i nadále mohou těžit nerostné bohatství? Tomu nasvědčuje následující příhoda. V únoru 1998 jsem se na frankfurtském letišti setkal s jistým agentem, Bůrem, z jeho americké tajné služby, abychom si vyměnili určité informace. Ukázal jsem mu i jednu z mých knih, Operace Aldebaran, a fotografie německých, takzvaných zázračných zbraní, létajících talířů. Mezi prototypy vzdušných těles, které tehdy vyráběla továrna Messerschmitt v Augsburgu, továrny v Peeneminde v Novém Braniborsku, v Vratislavi a Vídeňském Novém Městě, bylo i jedno, které mělo tvar doutníku. Při pohledu na fotografii silný a chladně působící muž znervózněl a naskočila mu husí kůže. Pak mi řekl, že mi musí povědět něco, s čím se dosud nikomu nesvěřil. Vyrůstal v zámožné rodině na velké farmě. Jednoho dne šel se svou chůvou, moletnou černoškou přes pole a spatřili na obloze objekt, který se k ním přibližoval. Nejprve se jim zdálo, že je to letadlo, ale ukázalo se, že šlo o obrovský, stříbrně se lesknoucí doutník. Objekt se přibližoval a zastavil se několik metrů nad zemí. V zápětí se otevřely dveře, automaticky se vysunul žebřík a vyšel ven nějaký muž. Chůva vzala prý nohy na ramena a můj informant tam stál bez pohnutí jako přikovaný. Řekl mi, že tento muž byl oblečen v overalu, měl dlouhé světlé vlasy a oči ty nejmodřejší barvy, jaké dosud ještě neviděl. Zdálo se, že muž chlapce zná, neboť na něj zamával, aby přišel blíž. V tom okamžiku utekl i můj informant. Když mi vyprávěl tuto příhodu, hleděl na mě se široce otevřenýma očima, přičemž mě ujisťoval, že jako agent jihoafrické vlády se setkal s lidmi podobného vzhledu a zdá se, že nějakým způsobem pracovali pro vládu. Pochopitelně, že měli oblek a kravatu a nakrátko ostříhané vlasy. Nebylo mu jasné, zda jeho vláda ví, s kým má dočinění. Tak jsem se nespletl. Vyprávěl mi i další epizodu ze svého života, která se hodí k našemu tématu o Anunakech. Zná jednoho farmáře, který vlastní rozsáhlé pozemky. Když se vydá na jejich obhlídku, cestuje i několik dní. Na jednom z jeho pozemků je jezírko, z něhož voda v pravidelných intervalech někam odtéká a zůstane jenom souš. Farmář předpokládá, že jezero je napojeno na podzemní pramen nebo řeku a jeho hladina z nějakých důvodů opětovně klesá. Jednou se také vybral na obhlídku statku a když přicházel k vyschlému jezeru, uviděl při něm létající talíř. Rozhodl se, že se nejprve ukryje a vyčká, co se bude dít. Čekal hodinu, dvě, nikdo se neobjevil a farmář nevěděl, co si počít. Cesta zpět byla dlouhá, mobilní telefony ještě neexistovaly. Poté se rozhodl, že tam přenocuje. Na druhý den vyšli z jámy na dně jezera humanoidní bytosti, podobající se ještěrům. Nebyli však nepříjemní a ani nevzbuzovali strach. Nesli nádoby s jakýmsi materiálem nebo surovinou, kterou nakládali do vesmírné lodi. Poté, co naložili několik nádob, otvor letajícího talíře se zavřel a odletěli. O jaký materiál šlo? Přicházejí tyto bytosti na zem jen kvůli této surovině?
Anunaki sem přilákalo zlato. Nepřišli proto, aby si zemi přivlastnili. Pokaždé se vrátili na domovskou planetu a navíc byli zde vystaveni procesu stárnutí, což byl, jak jsme již poznamenali, také jeden z důvodů jejich rebelie. Mezitím je však země přelidněna. Představte si, že vy i já jsme Anunakové. Už delší dobu jsme nenavštívili Zemi a zjistíme, že se tu leco změnilo. Především za posledních 100 let prošlo lidstvo obrovským technickým pokrokem a také již cestuje do vesmíru. Vymyslelo atomovou bombu, radar a jiné přístroje, které nám anonymní přistání a dolování surovin stěžují. Co si počít? Zmocnit se planety? Nezajímavé. Nač by nám byla? Zde přeci rychleji stárneme. A tak nám zbývá jen jedna možnost. Dohodnout se s nějakým, kdo nám může dopomoci k tomu, co potřebujeme, a pak znovu zmizíme. Pravděpodobně nám to umožní za nějakou výjimečnou protislužbu, snad za nějakou technologii. Na tomto místě vám chci povědět šílenou příhodu. Na jedné z mých cest Amerikou jsem se v roce 1990 seznámil s družkou jednoho z nejúspěšnějších advokátů ve státech. Její přítel, říkejme mu Mark, byl již ve svých 30 letech jedním z nejlépe placených pracovníků USA a zastupoval i jistou velmi zámožnou rodinu. Když jednou do jejich obrovského sídla nedaleko města Houston přišel na návštěvu, hospodyně, pověřená vedením domácnosti, ho poprosila o chvilku strpení. Jelikož si s ní Mark dobře rozuměl, pozvala ho do kuchyně, kde spolu pili kávu a rozmlouvali. Opodál si Mark všiml několika zvláštně tvarovaných židlí a zeptal se na ně. Hospodyně se nejdříve snažila změnit téma, ale pak zašeptala. Když o tom nikomu neřeknete, tady je to tak. Jednou měsíčně přes víkend mají všichni zaměstnanci domů a usedlosti volno. Jedině já ne, protože zde pracuji již velmi dlouho. V odpoledních hodinách přistává na pozemku létající talíř. Týpci, kteří z něj vyjdou, se nepodobají lidem, ale vypadají jako něco mezi člověkem a ještěrem. Mají ocas a jen 3 prsty. Vystupují z vesmírné lodi a nesou vždy sebou mnoho velkých kufrů, které jsou pro... Jméno autor neuvádí, ale nic si neodnášejí. Tyto židle byly vyrobeny speciálně pro ně a výřezy na konce opěradla jsou na 3 prsty a na opěrce je kvůli ocasu díra. Myslím, že nosí peníze. Jednou jsem takový kufr viděla otevřený. Mladá žena, která mi tuto příhodu vyprávěla, ještě dodala, že její přítel byl z toho tak šokován, že krátce na to se jako 35-letý vzdal své právnické kariéry a odstěhovali se spolu na karibské ostrovy. Peněz už měli dost, takže pracovat nemusel. Tato záležitost mu dala zabrat. Co vy na to? Blbosti? Nedůvěryhodné nebo science fiction? Možná. Sám nevím, co si o tom mám myslet. Nebyl jsem při tom a příhodu jsem se dozvěděl zprostředkovaně od přítelkyně tohoto člověka. Když někdo tvrdí, že před pár tisíci lety rozdělil moře, aby se svým lidem kráčel po souši, tak tomu stejně můžeme, ale i nemusíme věřit. Proto navrhuji, udělejte si vlastní závěr a názor. Podívejme se nyní zpět do dějin na to, co zdokumentovali historici, na sumerské tabulky. A ty mluví o Anunacích, o synech Boha podle Genesis, kteří si zluskli na pozemšťankách. Podle mě nám tyto staré texty zprostředkovávají události, které se skutečně takto nebo podobně i odehrály. Existuje spousta artefaktů dokazujících zásahy cizí civilizace. Tak, a v této chvíli, vážení posluchači, opět překleneme a v následujícím čtení za týden si předneseme další kapitolu a ještě pár slov z konce této kapitoly. Další kapitola bude Archa úmluvy. Takže doufám, že jste navnaděni, doufám, že vás také zajímá, kdo to byl ten Lucifer. Doufám, že vám došlo, co je ve skutečnosti starý zákon, kdo byl ten v uvozovkách starozákonní bůh v množném čísle
a tak dále na základě čtení této knihy. Od Jana van Helsinga, Ruce pryč od této knihy, z nakladatelství Ankh Books, www.ankh.book.eu.